tohle vrchol Kilimandžára. S vypětím všech se sem vyplazili. Láďa bohužel ne. Teď čekáme na východ slunce, který vyjde tady na Mavenzi. Klopu se mi ruce, je tu strašná zima, fouká tu vítr. Mám toho taky plný zuby. Láďa, snad se s tímhle potěšíš. Velové fotky. Pro něho je rastat, bez něj bych se musel také vyškrábat.